Olincero. Milé dámy a pánové, podívejte se, u koho já jsem dneska na velmi speciálním kurzu rétoriky. Takže pane přeučil, já vám moc děkuji za čas, který jste mi věnoval, za to všechno, co jste mě naučil, co jste mi ukázal. A já mám tady toto do skupinky pro naše holky. A musím teda říct, že v čele těch holek je moje maminka, protože já jí dneska slíbila, že speciálně od ní dostanete pozdrav, protože ona vás zbožňuje, ona vždycky říká, že neexistuje větší gentleman, jak jste vy, celý život. Tak dejte holkám nějaký takový tip. Tak to mě velice těší. Milé dámy, vážení přátelé, měl jsem individuální retorický kurz, nebo jak já říkám, retorickou laboratoř s krásnou, příjemnou Ivonkou, reprezentantkou významné kosmetické společnosti Mary Kay. Mary Kay je krásná kosmetická záležitost. A myslím si, že zde půvabná dáma krásnou formou jí prezentuje a dává tu vůni najevo i svým krásným slovem. A udělala dneska veliký pokrok. Mám z toho velikou radost. Všechny moc zdravím a svůj klobouk před vámi hluboce smekám. Děkuji moc, děkuji za všechny holky a mějte se krásně, tak, krásný den. My jsme si ho dneska rozhodně udělali. Mějte se, pěkně. Ahoj.